Hezky. Ale bude sluníčko ještě. Asi popojeď. To si musí zaznamenat, ale. No, Yamaha, no. Jediná Yamaha v tlupě. Ale chtěl bych to vidět, co to viděl. Dej to nahoru. Oni prej, ty vole, co to je, prej, ty vole. Dej to nahoru, dělej pozadí minimálně. Pavle, musíš tam na ten útéc musíš. To, teď jsme zpátky. No je, tak ty jsi holka, to musíš ukázat ty věcky. Já to mrdám jako. Dělej. Já se nebudu si pohat jako na to kašlu. Já jdu taky, ale až opravím zadičku. Tak dějte, natáčím to. To nevěbeš nic, ty vole. Proč takovýhle motorky, ty vole? Ale jo, tak jako, ale no co se tady budu trápit hned poprvé, kašlu na to. A je, hůl to, uraj. Dej tomu, jo, plyn. To je úplně zbytečný. Ty vole, nejde to tak jednoduše, víš, ty vole. Nebo to nepojedeme. Pavle, to musíš ukázat, ty vole, jak se to dělá, ty vole. Já bych to viděl tam na tu stráň. No, jo, já bych šel ty koleje, ne? No, tam nejdu asi ani ne, to nemá cenu. Pískovna pěkná, no. Nehoda, tady srážka, ty vole. Mi nedobrzdil, to je tvoje videa, ty vole. Ty vole, zahází jako, víš, jo. Pičo.
to do mrdou počo víš. Dáme trojku, je to To je kazi svět, ty vole, nebo ne, to je nikam ty vole. Ach jo, ty vole. Kazi svět máme. No ne, asi ty vole. Kazi svět, ne? Jo. Tady atrakce jsou nejlepší pak na focení, jo? Vohnutý padák, který se prej nevohne. To je jasný, no. Tak asi si jde. tudy nebo tudy jele? Tady bych ze spoda asi přijel. Ze spoda viď? Tady ze spoda bych přijel, tam je jako výjezd nahoru. Jo, je to asi. Já jdu to druhou cestou. Kamery do těch čekal, ty pičo, ale pokud to se dvě stojí, ale měl bych stojí, ale. Do piči, nehoda. To byla hnusná nehoda i tohle. Ty vole, si lehnu teda ošklivě. Jo, pomoc, jsi rychlejší, tyhle. Držím. To je čistého něco. Ty ve, to Potom kořenu ne, že? byl to aspoň pravý blaster. Co? Oba dva jsou piči. Tam nějaký trable. Trošku no, mokrý kořeny, víš. To vzal tady potom kořenu, no. Nějakým. Tady tom. Kterým? Tady šutr jak nemrdá, to nejde vůbec. Jde no. Nejde spodem teda. Jo. Já to taky pojedu na chluku. Je tamhle a takhle to objížděli kluci, no, pak nám ujeli. A ty jsi to měl moc jednoduchý, tak jsi to zlepšil. No já myslím, že tady to je zkrátka dobrá, jako víš. Jo. No, ale... Přišlo mi to jako dobrá zkrátka. Jde o čas, jde o metry. Jo. Tam tudy to je lepší, ne? Tam tudy. Úplně, tyhle, tam nejsou šutrem, je to úplně láče. Ale to je pohoda, ne? Co problém byl? Jsi teda potřeboval jako na výšku? Na výšku? Tak to si řekl blbě. To si řekl prostě, ty jsi jaký kokos, Jako tudy vede trasa, my jsme jeli mimo. Kudy? Tady tudy vede trasa. Tady tudy. Jo, my jsme jeli mimo a bylo to lepší. Takže já jsem vlastně dodržoval trasu. Ty jsi držel trasu. Moc dlouho ne, ale... Můžeme to vyjet, jako... Ale byl jsi statečnej. Ne, jako tak si tam ještě zpátky. To jsme museli jet, tady to ne, minule. Co? To jsme museli tenkrát jet, tady to nahoru. Já si tohle zase nepamatuju. Já bych řekl, že jo, právě. Tam tak se padlo. To je takový drik, to se padlo. Neugrává.
Pokračuj, pokračuj. To měl jako buňovku. Tady není nic vidění. Mazejte, rozejděte se. Čumilové to, skejte, to zde za mikrem. No, já to beru. Dobrý, dobrý. Máš to, jo? Jo. Ještě jedna motorka projede a můžeš na to volný. Kde? Jo. Já bych byli v pohodě. My jsme jedním lesem. Nedorazí to krčí, to mi vadí, to není na to. Nebyli jsme jediný, koukám, tyhle. Dávaj. Zhledám sem, že jo? OK, díky.
máte rádi. Mám to počkat, že to robí. To by bylo třeba ono tam. No, protože je úplně retardovaný. To zaháklej. Dáme Monty, ne? Monty! Ej! To koleno, to vyhoupne, ne? Také díl, také to. No, přesně, to potřebuji. Dobrý. Si dáme dolů prostě. Jo, tam je jedno. Ty teď projel. No. Cyklisti se smáli. Vyjeli, měli tamhle. Ale pojedeme ještě dvakrát okolo nich, no, budu koukat. To znají cyklisti tady. Jo. A to byli polský cyklisti asi. Byli, no. No,